Děkuju. Už z hor zní zvon, už tmí se kraj a s ním tvůj syn šel spát. Večer. Všem přeji. Zasvětíte mě do místní hierarchie? Samozřejmě. To je docentova dcera Alena. Dostala angažmá v Šumperku, v divadle. Takže z ní nebude ortopedka, ale umělkyně. Herečka. Škoda. No to svůj otec myslí taky. Ale ještě hůř to nese její manžel, to je ten s tou fialovou košilí. Já myslím, že ten doktor je manžel. Kde pak? Já jsem ho viděl odpoledne, to vypadalo, že... No to tak možná jenom působí, ale pojďme od toho. Doktor Vaněk, to je docentův partner v projektu kliniky, to jste asi poznal. No a jeho žena, to je ta vedle něj, to je ta s těmi červenými nechty. Kdo jsou ti chlapíci? To jsou investoři. A úplně na konci tam sedí Marek Hudec, to je docentův syn. Ale taky se úplně nepotatil. Prodej a půjčovna kol. Přes Bruntálskou radnici tlačí projekt budování cyklistických stezek, ale asi se trochu přepočítal a hrozí to osobním bankrotem.